Virus je knížka, kterou byste určitě měli mít ve své knihovničce. Nejenže je napínavá, svěží, vtipná, ona je i neskutečně moc dobrodružná a taková, dostane se vám pod kůži a když začnete číst, tak ji jen stěží odložíte. No ale abych ji ze začátku jenom nechválila, tak se pojďme podívat, o čem vlastně knížka je. 14letá Tori Brennanová to neměla v životě vždycky jednoduché. Je sice rodina známé soudní antropoložky Temperance Brennanové, kterou možná znáte z ostatních knížek od Cathy Rice, anebo možná přímo ze seriálu Sběratelé kostí, ale po smrti maminky musí Tori za svým tatínkem na ostrov, kde je v podstatě izolovaná od ostatního světa. Ovšem i mezi lidmi na ostrově si Tori najde své kamarády a přátele a netuší, že s nimi zažije velké dobrodružství a že je navzájem bude spojovat velké pouto. Tori odjakživa milovala zvířata, především pejsky, a možná i tady kvůli tomuhle se zaplete do takové situace, která bude velmi komplikovaná a hlavně jí změní na dosmrti její život. Knížku bych určitě doporučila fanouškům nebo lidem, kteří mají rádi zvířata, především ty pejsky a vlky, protože myslím, že především těm by se tahle knížka opravdu mohla líbit, protože z Tori a z jejich přátel se stanou viráti, což s těmi zvířátky a především s těmi pejsky docela dost souvisí. Virus je knížka, která se čte jako po másle, protože opravdu ten styl, kterým je napsaná, mě osobně strašně moc vyhovoval a myslím, že by mohl vyhovovat i ostatním lidem, protože je to knížka, jak už jsem říkala, svěží a taková pohodová a zároveň plná dobrodružství a záhad. A myslím, že opravdu by ji mohli ocenit všechny věkové kategorie, protože myslím, že každému člověku tahle knížka má co dát. Samotné postavy mi byly taky strašně moc sympatické, ať už šlo o Tori, která mi byla zkrátka strašně moc blízká, protože byla taková, přišla mi správná a mě osobně byla moc sympatická. Nebo její kamarád vtipný Hai, který měl prostě nezapomenutelné hlášky, nebo Ben, který zase miloval lodě, a mohla bych takhle vyjmenovat spoustu postav, třeba i takový Jason nebyl úplně špatný, to byl sice takový hezounek, ale myslím, že taky nebyl úplně k zahození. Zkrátka je tu spoustu postav, samozřejmě jsou tu i záporáci, protože Tori chodí na prestižní školu, kterou by si normálně nemohla dovolit kvůli financím, ale protože vlastně její tatínek díky svému zaměstnání má takové privilegium, že jeho dcera může chodit zadarmo na tuto prestižní školu, tak tam Tori chodí, i když by tam normálně nechodila, a zkrátka ostatní spolužáci, kteří jsou prostě taková smetánka, se jí snaží udělat z života peklo, a takže jsou tu i ti záporáci. Každopádně já jsem se u knížky pobavila, dalo by se říci, že jsem se i místy bála, místy to bylo opravdu velmi napínavé. Celkově jsem se u knížky ani chvilku nenudila, protože to podle mě ani nejde. A pokud vás tahle knížka zaujme, tak si ji rozhodně přečtěte, ať už je vám kolik let chcete. Myslím, že by se vám opravdu mohla líbit, protože já osobně tuhle knížku budu propagovat a budu říkat, jak je skvělá, protože mi se opravdu strašně moc líbila. Sice je to v podstatě young adult kniha, to znamená určená především pro teenagery a pro mládež, ale jak už jsem říkala mnohokrát v tomto videu, tak si myslím, že má co nabídnout i dospělým, anebo naopak ještě mladším čtenářům, spíš těm dospělejším. Tuhle knížku třeba četla moje babička, té se strašně moc líbila, teď ji čte mamka, té se taky strašně moc líbí, takže si myslím, že určitě tahle knížka má co dát, má co nabídnout a je opravdu úžasná. Vřele ji doporučuju, a pokud si ji koupíte a přečtete, tak budu jedině ráda, protože si myslím, že tahle knížka si místo ve vaší knihovničce opravdu zaslouží. Ještě bych řekla pár vět k samotné autorce, to znamená Cathy Rice, kterou určitě podle jména znáte, protože díky ní se vlastně začal i točit seriál Sběratelé kostí, který má obrovskou úspěšnost, obrovskou sledovanost a možná i právě vy si na tento seriál koukáte. Takže Cathy Rice se narodila v roce 1950 v USA. Zaměstnáním je soudní antropoložka, to znamená, že ona přesně ví, o čem píše, protože ten obor přímo vystudovala. Často vystupuje i jako soudní znalec v trestních procesech a její prvotina Přijdu tě zabít okamžitě dosáhla nejvyšších
míst v žebříčkách a byla úspěšná hned od samého počátku. Je to vlastně první kniha, ve které vystupuje Temperance Brennanová a vlastně to je ta série pro dospělé a teď ještě Kathy Rach začala psát sérii pro young adult, neboli dalo by se říci pro teenagery, z čehož Virus je prvním dílem. Každopádně tahle série bude mít více dílů, nejenom Virus. Já třeba momentálně právě čtu Poklad, což je druhý díl a rozhodně ho můžu doporučit, protože je to úžasné, je to stejně dobré jako Virus, ne ještě lepší, takže pokud si Virus přečtete a bude se vám líbit, tak nezapomeňte na druhý díl Poklad a potom i na další díly. Takže celkově tuto knížku rozhodně doporučuju. Jděte do ní, pokud vás zaujala, pokud se vám líbí, tak neváhejte a opravdu zkuste si ji přečíst. Je úžasná, mě osobně se líbila neskutečně moc a rozhodně ji všem doporučuju.